Tohle je v podstatě úplně obyčejný vojenský kabar, dokonce v té nejžádanější verzi s koženým pouzdrem a nápisem USMC, Marine Company. Jenže má výroční tetování. Jinak je opravdu, to je sériový kabar. Já jsem se ani nepodíval 120 let výročí. Ten nůž je dobrý si vždycky připomenout, protože to je opravdu osvědčený outdoorový nůž a pokud s outdoorem začínáte s nějakým tvrdším používáním nožů v lese, kempováním a podobně, tak tenhle nůž byste měli vzít do uvažování jako jeden z prvních. Je opravdu prověřený. A povedený. Proto taky, pokud je možnost, tak já ho tady předvedu, i když tenhle ten pravděpodobně skončí ve sbírce, protože odřít si to, ten potisk hnedka na první výpravě by postrádalo smysl. Ten tam musí zůstat a dělat radost nějakému sběrateli.